Streetové, neboli street dance. Ano, a řadí se mezi mírně pokročilé a v jejich tanci uvidíme i prvky hip-hopu. Někdo, když se hodně zamiluje a nebude se zamiluje do tance nebo do čehokoliv, tak je to hluboko v něm, neboli deep inside. Rip, drop, there it goes an eargasm. Now you coming out the side of your face, you tapping right into your memory bank. Saints. But I know y'all wanted that 808. Can you feel that bass? But I know y'all wanted that 808. Can you feel that bass? Tohle jsou opravdu uličnice.